Tak dneska je první den naší Minecraft Tour, začínáme v Roxy v Praze a už jsme byli na Meet & Greetu, všechno probíhá dobře. Máme dobrou náladu, všichni jsou dobře naladění, uvidíme, jak budeme vypadat zítra, každopádně. Jdem na zvukovku! Testovat hlasy. Jsou věci, které nezměníš a je Co ti můžu dát? Nesíháme zvukovku, takže asi budeme muset otvírat to trochu později. Google stíhá nás. Rychlí kluci. Ale věřím, že to zvládnem a že to zajebem. Taky tomu věřím. Myslíš, že to bylo větší? Gitara je cool. Na zdraví. Máme po zvukovce, je to bomba, veď už čekají lidi. Těšíme se, to bomba nadzvučený, super, práze tím dobrý. Lukáši, za 20 minut jdeš na to. Vůbec nejsem ve stresu, kam. Naběhnu a rozbudu. Asi 15 lidí si objednalo jídlo, všichni ho dostali a já ne. Nakladnej herní, nedostal jsem, ale už jsem ho podle měl, dostal a byl moc dobrý, ale jak jsem nervózní, tak mi sousto jakoby sklouzlo do krku a pak se mi navalilo, takže jsem si ho nechal na cestu do Plzně. A dneska budu hrát samý bangry. Raz, dva, tři, Majko! Je 21.03, Space jde vystupovat. Můžu se to hlavně. Hodně štěstí. Kámo, dám to dímo. Milu lidi, naše fanoušky, tyhle akce, těším se na zítřek, těším se na pozítřek, těším se na celý zbytek týhle tour, protože to bylo extrémně boží. Nemůžu skoro mluvit, ale ta energie byla úplně neskutečná. Ty pičo, kámo. Ulec. Crazy. Madness, pure love for the game. Praha, shoutout ty vole, Minecraft, shoutout rychlí kluci. Libová Praha, těším se na další zastávky, bude to bomba, ty vole. Líbí mi kocour, ale on je dobře postaráno. Posílala mi hlídací služba, pro kocourka mi posílala, že drží palečky. Za chvíli budem na to s Kubíkem a moc se těším, ale jsem nervózně jak svině. Ale to opadne po první tracku. Už mi buší srdíčko. Předtím jsem byl klidnej, protože byli všichni nervóznější jak já, ale teďka jedinej nervóznější Peťa. A Peťa za chvilku zmizí, takže to přeberu já. Stav mého duševního zdraví se absolutně nelepší, ale stále zhoršuje. Budu vás dále informovat o tom, jak je to horší. Nezlepšuje se to, stále se to zhoršuje. Ne, to zvládneme to. Díky, radíme, díky. Díky, že tohle stojí v přímě. Cesto nebe, to špatně, já ti jdu.
dočurat. No, navzdory tomu, že to je Jan Zábranský, se daří. Jsem dával výšku a opět. Ne, tak v tom menu možná, ale jinak mi to přišlo jako v pohodě. Existuje tam také přece sexuální a například vegetariánství lze považovat za abstinenci v požívání masa. Stav mého psychického stavu už je lepší, jsem mega rád, jak to dopadlo a je to bomba. Teďka jdeme do Plzně, v autě si dáme pivko, vyspinkáme se trošku a zítra Plzeň, no. Dneska Plzeň, pardon. František Bělík a jak tak známe, tak je někde s nějakou holkou anebo se rve se zvukařem. Naposled, co byl v Brně, tak chytil. Jsme uzeli na jeho první rapovou show, kde bylo třeba 5 lidí, se chytil za odposled. Takhle vzal, takhle se dal na nohu, chvilku čekal a pak se dal tady na hlavu a takhle ho držel ten odposled. Jo! A pak přišel zvukař, vole, a chtělo tam chytat tam pohledem druhé. A zdravil prýmhle. Zdravíme Františka, myslím, že přijde do 10 minut, jak pruser. On zabírá ty chvíle, který zůstanou lidem tady. A nám to tam taky zůstane. Hlavní město plzeňského kraje. Plzeň. Teď jdeme do Plzně, jdeme se tam vyspat. Jsme všichni unavení, vykřičení a nejdeme pít ani nic. Čau. Tak čau. On kecá. A píšu holkám z Plzně, jestli jsou ready ve 4 ráno na hotel. Co? Budeš chrápat a v 8 budeš na snídaní, vole. Mám říct jako nevěrnější fanoušek nějaký vzkaz. Mína je skvělá. Byla to skvělá show a jsem rád, že kluci se takhle vypracovali. A Kellen je docela dobrý, jako ujde to, no. A David jako mohl by potrénovat, ale jako dá se. Trochu jsem si pobrečel, byl tam zkrát na konci, ale to by nebyla až velká show pro mě, kdyby mě to nezlomilo. Já hodnotím to velmi kladně. Václavské náměstí. Domov svatého Václava a drogový dealerů. Kdo chce všechno dát cheeseburger? 7? Je to finální číslo. Čau. Ty tady, taky tady zevlíče. Manažere, přidejte mi tam. Teď jsem přešálený, co se děje. Ale asi to je vtipný, když se všichni smějou. A máte dobrý prsty, můžeš to si...
Ty vole, ty objektiv je hrozně hluboký, jak to máš oddálené. To je pak nějaký Interstellar, kámo, dívej na to. Ty pičo. Oh fuck, kámo, vrať se zpátky. Tak kdyby se díval do prdele. Moje. Konečně jedem do Plzně. Kere! Celá kurev v Plzni. Přijde, že jsme úplně překročili nějaký jiný podobný pás, že to je zima. Nikdo nic víte, kámo, mám nový beat, víš co, zní nějak. Ahoj. Musím se jít vyštřat vedle do pokoje, protože Marek z Kulou se 20 minut sprchuje. Já taky. Se zavřu, jo. A tady do dalšího pokoje jsem se musel jít odplivnout a umýt se. Protože Marek z Kula se 25 minut sprchuje. Viděl jsi nový release na Marek z Kula Instagram? Ne. Tak jestli nesledujete Marek z Kula Instagram, je potřeba. Oficiální profil Mariana z Kuly. Ježiš. A flashbacky z noci. Z Krista. Zasněte prosím. Jo jo, zasli jsem, mám si sedl do toho křesla, seděl tam kam. Kalil spal. Já už si tak jako začínám usínat a rozdřím. On prostě otevřel ten minibar a vypil ty dvě piva, pak tam byla ta malá becherovka. A úplně na nás zaťuká a my si dělali trochu bordel, on zaťuká a my jste se postarali, co? Protože jsme mysleli, že je to díko. 45 na recepci. Tak dal každému kámo panáka, jsme si všichni napili, Petr se napil jako poslední. Vyflusil to z okna, šel na jezl a pět minut zvracil. Slavia. A jdeme na oběd. Když jsem byl malej, tak táta mi řekl, že pojedem na kole, jsem byl hrozně nadšenej. Pak mě vzal na 80 km túru, když bylo třeba 6 a já jsem brečel celou cestu a tak se divíš, že jdem hrát kolo. Klen, a co ty a lyže? Táta se rozhodl, že mě naučí lyžovat. Je to Chris, ty vole. Christian. Jde z toho, že sám doma ne, kámo, vole. Po pořádné chálce zakouřím si válce s Vítkem u stolu, protože nás David vyhodil. Čumíš, bo? Všichni právě smutně, ale já si tohle to kámo úplně... To je úplná bomba tohle. Podívej se, takhle profesionální rapeři vystupují z auta. Ježiš. Tak teď už jdeme do klubu, na zvukovku. Bude to zajímavý, no. Máme zpoždění kvůli Markovi, Skulovi. To nevě, co za bolest v srdci nosím, jaký život ťažký mám. To je zima jak svině, tyhle. Má těch 3 kHz, nevím kolik to je, přijde mi, že to znovu 5. Zkus ještě něco říct, jenom. Chci pryče za pláže a drinky, já nemusím se na hodu práce od tebe. Raz. We are here in Plzeň and we are doing sound checking, testing. And it's good, but almost nobody have a voice, so it's kinda suck, but it's cool. Ahoj, děláme zvukovou zkoušku, teď právě. Se odehrává zvukovou zkoušku. No, bezvůj. Ho nic nevidím. Vydal. Máme v Rideru napsané internetové připojení, tak ho máme ale zavedeno takhle. Tvoje oči ledový, srdce mstí a sám. V tuhle chvíli ne. Ještě jednu. A to už budeme v autě. Nemáme Hakis, nemáme pohodu. Měli bychom mít Minecraft Hakisa, takový pěkný, plněný pohodou. Ale chtělo by to lepší boty, tohle nejsou boty na Hakis. Tohle to jsou dobrý boty na Hakis. Tohle to ne, to jsou špatné boty na Hakis. Z těch bot nevyzařuje taková pohoda, jako tady z těhle, takže... Už se dostává únava. A nápor na hlas. Už jsme méně nervózní jak včera. Ale únava teda už se uvidíme, kde je pravda. Skula je úplně spokojený. Jenom co tady řešíte. Já chci zubnout. Já se nemám asi taky, ty vole, když se nikdo nevydám. Ty jsi to smysl. Tak si dám tu flašku s tebou, vole. Když máme co. A gin to ne. A to gin ty právě ne. Uj, to je hrozný. Vyším biznis. Vtipečky pro typečky, ty vole. Statu tam, že Borec říkal.
Hej, ty jsi černá, jo, fakt pít dneska první, jo. Proto tady nikdo není, vole. Včera jsem byl hodinu před show tak nervózní, že jsem se nemohl skoro hýbat, teď jsem přijel a mám pocit na zvukovku. Pičo, pusa, pusa, prdel, pičo, za pět minut jdeme na to, je. Těším se, až lidi uvidí očima, teď je těma svýma a ne, jenom cizíma děčíma. Mně se líbí, jak Indigo před půl hodinou v backstage říkal, dneska budeme rapovat šeptem, protože se musíme připravit na zítřejší flajdu. A teď je tam best trikář, že kdo zná track 100? Debil, debilní. Já vím, že ty to víš, já vím, že ty to víš. Takže si ho skupí, když ty chceš blíž. A už jsi dneska večer někdo na Minecraft tour. A je tady mezi vámi někdo, kdo občas bývá trošku out of control? Control! Jo, já jsem to spíčal, jsem začal všechno křičet, protože prostě hype. A jsem se nechtěl vyřvat na zítra, vole. Už jsi vyřval, kde jsi, tak od té doby máš zákaz mluvit. Jo. S kulama teďka zákaz mluvit. Takže jestli něco řekne do tohohle vlogu, tak dostane pokutu 500. Kam to půjde? Marek Skula, sledujte. Marek Skula, jediný oficiální profil Marina Skuly. Samo je to Plzeň, 18.10. A můj psychický stav se lepší, protože včera jsem se otrkal a dneska... Pojďte se na mě, piju Vincentku, jsem dobrý, a není mi špatně, nemám chuť onlít a slyším lidi, jak zvou, a jsem si úplně v pohodě, těším se velice. Jan Omele přeskočil z mejdla dal dosti a pak řekl, že už dáme jenom 140, a říkám, tak jo, kde jsem si zvěděl. Jsme s ním hráli místo půl hodiny 17 minut. Protože přeskočili track. A jak to nevadí, to se stane. To bude pokuta, kamarádi. To bude pokuta. A už tady máme bolinky. 22.45 jsem dával holky na Instagram. Nechte mě vyrychnout. Nevím, co mám dělat, když tam zvolu, já nemůžu ještě jít, protože... Nemůžu ještě, David řekl, že ještě ne. Takže já tady jen stojím, poslouchám to, jak někdo vyvolává, já se už tam mám jít. Kopil ze mě, říká, už tam máš být, smrde. A tady čekám a... Přibývám se v gladiátorské aréně úplně, jsem Russell Crowe a jdu do té arény zabít ty svoje nepřátelé. To špatně nějaký útok. Ať jo, tohle je pomsta pro ty kurvy. Takže byla zlečena, pravda byla zlečena. Pana Maria moja, prosím mě jen zradila. Město bere si duše, duše co by neměla. Tvoje mama viděla. Ale není to tak velká nervozitka jak včera. Lidi jsou fajn, už se to plní. Už ale přichází mírná nervozitka. Hlas je trošičku horší než včera, ale nic by se nezvládlo. A začal Jan hrát George Smith a ty první tři akordy své kruže, takže my jsme tady úplně všichni, že? Co za a pak bylo takový zvláštní ticho. Ale už to přežili, už je tam Štajný. A Štajný dobrý na tom, Štajný dobrý. Takže dobrý. Ty se mnou mluvíš, dívej se mi do duše. Ty se mnou mluvíš, dívej se mi na srdce. Ty lidi jsou super a zaslouží si lepší zvuk, kámo, prostě. Teda prostě aspoň, já nevím, jestli jsme fakt jakože tak, jakože jsme rozmazlení na dobrý zvuk, nebo já nevím, ale prostě mě přijde to nekope, nešlape to, nejsou výšky ani fua. Ahojte, právě jsme odohrali koncert s Petrom, s Oštajnom, boli ste úžasní. Ano, a zajtra Brno Fleda, je to sold out, moc sa teším, bude to peklo. Jsem nervózní. Co?
Srdáto, buď se zvíře, kdo mít doma, kde se věc jak já odnajím. Když se vidím v sobě, tak se vůbec nemám rád. Ty vidíš prach a špínu, ty tomu říkáš město říchu. Já paradajs! Uvidím se, nevím jak, od září noční hlam, ve fontáně, co jsem já, naplně poukáš. Nejsi ničí máš, nejsi má, když se uvidím někoho, se dotýká tě, ty jdu zlobě, už je kde tma, aby mohl to zprůj se rozprůj. To ne, to ne, tohle nechci, ne, tohle nechci, ne, další krystal do sebe chci. Teďka bude růže. Lidi to hrozně tahají, bylo to fakt dobrý, hrozně to bavilo. Zase můj hlas si zase olevil trošičku vyřvaný, protože neumím neřvat, ale zítra Brno, to bude ještě největší bomba. Musíš mít vždyť se skvělně chlupy. Nice, ale čeká nás teďka dlouhá cesta do Brna a vzhledem k tomu, že nesnáším cestování, protože jsem moc dlouho sám se svou hlavou, která, jak už znáte, je zvláštní a vyvolává mi jakoby pocit nervozity a stresu, tak se budu muset opít, což znamená, že možná hodím nějaký brikule po cestě. Plzeňská zastávka byla velice dobrá, zítra Brno, těšte se na největší hell v Čechách, miluji vás. Já sedím dneska jsem hrál samý bangry, jako vždycky. Chceme hrát zítra. Hádej. Samý bangry samozřejmě. Jojo kamarádi. Ahojte, dneska třetí zastávka Minecraft Tour. Brno Fleda je sold out. Velmi se těšíme, Kevin se těší, František se těší. Dominik, Kojo, Stein. Toto je mastermind celého Minecraftu, David Kopecký, najlepší masteringový inžinier České republiky. Těším sa veľmi. Veľmi? Veľmi, áno. A ty? Super, moc, veľmi. A ty? Ten Petr, že? Nemůžu se dočkat. Probudil jsem se po včerejší Plzni, zním asi takhle, nejsem schopný udržet to, nemůžu mluvit. Takže tady mám Vincentku, nějaký pastilky, kalciový sirup a snažím se dát dokopy, abych to večer zvládl. Kolik lidí na gestu bude? Kolik? Kámoši, všechno. Je 20.07. Začíná nám brněnská zastávka naší Minecraft Tour, která je vyprodaná a fronta je až za Obelix a jdeme udělat zábavu pro 1000 lidí. Já jsem Kojo, to je Shorty. Shorty začal pumpovat. Jo, jo. Dneska to bude velký maso, ty vole. Můžeš prosím zdokumentovat můj zákaz skelníku na stage? Byl jsem velmi vytrvalý a jel jsem až do konce. Těším se. Je to výsledek toho, že jsme si dva roky namlouvali, že jsme hrozní frajeři, tak teď se uvidí. Jestli je to pravda, nebo jestli jsme měli jenom velkou hubu. Ale máme za sebou velmi úspěšnou Prahu a úspěšnou Plzeň, takže si myslím, že to bude v pohodě. Dneska tady bude 1000 lidí. Nic pro mě. Škere.
Takhle moc, počkej, ty. Takhle. Nemůžeš mluvit. Tohle rozladěný, kámo. Že přesně za 22 minut začíná první koncert Microsoft Tour v Brně. Za 22 minut, za 22 minut. Jdeme to rozjebat. Škere. Pocity. No, protože my dva jsme nejvíc v hajzlu, jako co jsme říká kaku. My dva nemůžem nic. Ale přijde mi, že jsem to trošku rozmluvil, aspoň ne, trošku. Včera se kámo třeba stalo Vilimu, že zapomněli dát dva nebo tři tracky, to mě se stát kámo nemůže. Bylo. Takže jako čtyři tracky kámo, to je ono. Raz, dva, tři, Microsoft! Vidím na konec světa, rukou mám péry, nečíli nikoho. Co? Drive-thru! Občas na chvíli zastavím, my na týmu tancu! Jsem šifrý, se odraží, daj tlak! Chlapy, hezky, neony, kroni, žijící auta! Vím, že ty to víš, ale to víš, dobrý den, vítejte u dalšího dílu ze seriálu Psychický stav Petra Adámka, a.k.a. Time 27. Začínám cítit, že každý den mám jakoby jinou nervozitu. V Praze jsem byl třeba málem omdlel kvůli tomu, že jsme jakoby vystupali před cizíma lidma, kteří očekávají velkou show a musíme být frajeři. V Plzni to zase bylo takový, že vystupujeme někde, kde to vůbec neznáme a vůbec nevíme, kde jsme a lidi nás taky pořádně neznají. A teď v Brně to je zase pocitu nový druh nervozity, že vystupuju v hometownu a musíme těm lidem jakože ukázat, že jsme jakoby jejich patrioti. A za půjdu za chvilku zvracet asi. A zatím se s váma loučím. Čau. Dámové mejda na nejdeme na byt. Jsem na party, party, komu kruje pleš, pleš a pleš. A vole, ty se kroči, jak kdyby znal, ty jste se flexi, hej, ty kdyby se bez zbrn, ale nestal, ale nestal. U nás to čtyři se vami dělá má. Pleš, pleš a chce, rychlí, rychlí, rychlí. Stav psychický je teď taky zajímavý, nedokážu popsat. Ale to neskutečný, jo. Fakt ti lidi nás milují a my milujeme je a o tom to všechno je. Strašně nás to posílilo, si myslím. Takhle hodnotím celý zastávky. Máme za sebou poslední zastávku v Brně, na Fledě. Bylo to neskutečné zastávky. Bylo to pro nás náročné. Kluci předvedli neskutečný výkon. Jsem hrozně rád, že jsme to zvládli. Za týden nás čeká Olomouc a Ostrava, kde to bude taky hezký, a pak Bratislava. Hrozně moc děkujem. Je to skvělý. Jdem pít.